teď to přijde, za malou chvíli. Mikrofon kamery absolutně nestíhá. Jaká to nádhera, na bože, jaká je to nádhera, jaký se zázrak děl, že na zem vstoupil archanděl. Jaký se zázrak děl, že na zem vstoupil archanděl. Celou dobu jsem si myslel, že si dělám výlet a na tom výletě budu sám. Klidně natočím video a pak vám ho sestříhám a vyšlu do světa. Hohoho, jak já se mýlil. Místo toho, aby byli v karanténě, tak lezou i s malejma dětma a starýma lidma, babičkama, dědečkama, po vejletech. To je základní chyba. Pamatujte si to. Nikdy neberte děti a staré lidi společně na výlet. Nikdy nevíte, kolik se z vás z toho výletu může vrátit. A samozřejmě po celou dobu natáčení poctivě foukal vítr, takže pak, když uslyšíte vítr ve videu, není to mojí vinou. Bylo tam prostě krásně a občas se vám z té nádhery zatočí hlava. Takže ahoj, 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 tady Martin. Dneska, protože je koronavirová infekce, tak jsem si řekl, že nebudu sedět doma jako ta trubka, brečet do polštáře a plakat nad rozlitým mlíkem. A řekl jsem si, fajn, vyrazíš do přírody. No a do jaké přírody? No do nejen tak nějaké přírody. Vyrazil jsem pro Čechy na naprosto posvátnou, důležitou horu. On je to možná kopec, ale říká se mu hora. V záběrech na začátku videa jste ji měli možnost vidět z dálky. Takže kdo ji poznal, ať už podle mého zpěvu, který ten záznam hory doprovázel, anebo prostě jenom poslouchal v dějepise, napište mi to dolů do komentářů. Tak, to je takový domácí úkol pro vás. A teď bych se s váma strašně rád podělil o něco, co už zas až tak úsměvné není, ale ten výlet mezi lidi mi hodně pomáhá. Víte, láska je krásná věc, ale ne vždycky to prostě vyjde. A to byl případ můj a to byl případ i Davídka. Já mu vděčím za strašně moc, za krásné 2 roky společného života, které byly opravdu hezké. Prostě bohužel, a to se někdy stává, na to si zvykněte, ať jste mladý nebo staří, ať je vám 20, ať je vám 40, jako třeba mě, nebo ať je vám třeba 60. Že láska prostě někdy vyprchá. Aspoň to byl v uvozovkách ten důvod, proč to skončilo. Aspoň tak mě to bylo řečeno. Tak mě to bylo oznámeno. Láska vyprchala. No, stát se může. Ale když už si myslíte, že to je na pořád a že to je nastálo, lup, tak zasáhne osud.
láska vyprchala. No a vám nezbyde, než se s tím smířit a jít prostě dál, protože plakat nad rozlitým mlékem opravdu nemá smysl. A jak se s tím vyrovnat? To je těžké. To je složité, ale není to zas až tak složité, jak by se možná mohlo zdát. V první fázi dostanete takzvané oznámení. Ano, dřív se dva lidi sešli a řekli si, hele, už nám to nevyhovuje, nějak to nefunguje, tak je konec. Buď si dali přes držku, nebo se ožrali a rozešli se. Dneska ta doba je takzvaně instantní, je rychlá a funguje to všechno na trochu jiném principu. Lépe řečeno, ten princip chci se rozejít je pořád stejný, ale ta doba toho oznámení se mění. Takže vám prostě přijde SMS-ka. Hele, ahoj, čau, láska vyprchala, a teď přicházejí takové ty klasické kliše. Zasloužíš si někoho lepšího, než jsem já, nejsem pro tebe dost dobrý nebo dobrá, prostě najdeš si někoho lepšího a tak dále. Šok. To je šok. Takže to je stádium oznámení a stádium šoku. A to stádium šoku trvá od někoho, to je různé, hodinu, odpoledne, den, ale díl ne. Ten šok je skutečně krátkodobá záležitost, kdy se tu zprávu o tom rozchodu, o tom ukončení toho vztahu dozvíte. A potom následuje taková druhá fáze a tý se říká proč. A teď se hledají důvody, proč se se mnou rozešel. Co ho k tomu vedlo, jaké měl důvody, co jsem třeba dělal špatně, nebo co jsem dělal jinak, než by třeba on chtěl, aby ta jeho láska nebo její láska ke mně vydržela. Tohleto období může trvat třeba 2-3 dny, jo? Kdy třeba i kontaktujete toho partnera, jdete za ním osobně, to je ideální příležitost, záležitost, nebo SMS-kou a tak dále, a ptáte se ho, proč si to udělal, proč si se mnou rozešel, jo, a společně hledáte ty důvody, proč k tomu došlo, jo. Samozřejmě vždycky vyhrajou ty důvody, najdeš si někoho lepšího, nejsem pro tebe dost dobrý, taková, pořád se to mele dokola, jo. Potom je třetí fáze a to je fáze hledání důvodu a obviňování sama sebe, že já můžu za to, že to skončilo. Dost dobře jsem nevařil, dost dobře jsem se mu nevěnoval, neměl jsem na něj dost času, nebyl jsem zas až tak dobrý třeba v sexu nebo v nějakých společných koníčkách, které jste měli. Ano, a obvinujete sám sebe, že vy můžete za to, že ten rozchod přišel, že ten vztah skončil. No a potom je fáze poslední a fáze nejhezčí, fáze smíření. Smíření se s tím, že je konec. V tu chvíli už se na nic neptáte, nic neřešíte a jdete dál. A to je super. A v tuhle chvíli, kdy vy se dostanete do fáze smíření se s tím, že je konec, tak doporučuju tyhle věci. Nikdy nebýt doma sám. To je to nejhorší, co můžete udělat. Přijdete ze školy, přijdete domů z práce, mezi ty čtyři stěny, kde vám všechno toho partnera připomíná a zase se vrátíte na začátek. To je špatně.
vy musíte jít mezi lidi. Ať už mezi kamarády, nebo mezi naprosto neznámé lidi. Jako já třeba jsem vyrazil teď na tu naší českou posvátnou horu Říp. Vidíte, teď jsem vám to prozradil. Už to nemusíte psát dolů do komentářů, ale napište mi tam, že kdo věděl, že to je Říp, tak ať se přihlásí. Takže vyrazíte mezi lidi, nemusíte je znát. Důležitá je ta společnost, mít kolem sebe někoho dalšího. Protože když budete doma zavřený, tak budete přemýšlet nad hloupostmi a v nejhorším případě, který úplně můžete udělat, je, že si koupíte láhev alkoholu a začnete pít. To nikdy nic nevyřešilo. I když se může zdát, že vám to v té první a druhé fázi minimálně trochu pomáhá dostat se do fáze smíření. Nepomáhá. Pouze se to oddaluje. Ano, to znamená, že pokud vynecháte alkohol, pokud vynecháte alkoholické drinky a tak dále, tak to bude trvat třeba z vašeho pohledu déle to období, ale věřte mi, že bude extrémně kratší než s alkoholem. V žádném případě se už vůbec nedoporučuje alkohol nahrazovat něčím sladkým. I když se říká, že sladké obaluje nervy. To je asi pravda. A tak jsem se rozhodl si je taky trochu obalit. Ale samozřejmě až mimo video. Abych vám nedával špatný příklad. Protože i mistr, tesař se někdy utne. To znamená, pokud si dáte ten dortík, pokud si dáte tu sušenku, pokud si dáte dvojku červeného, pokud si dáte panáka něčeho ostřejšího, OK, to je naprosto v pořádku. Ale nesmí se z toho stát lahev a nesmí se z toho stát kilo větrníků. No a v takových chvílích, když už jste ve fázi smíření, je dobré kontaktovat třeba některé své kamarády známé, poslat tu zprávu o tom rozchodu do světa, že teda už jste single, že ještě nejste připraveni na to mít nový vztah, protože to chvíli potrvá, ale že jste ochotni a schopni přijímat audience, kamarády známé, diskutovat s ním třeba o tom problému, popovídat si, protože nemít si s kým popovídat o téhle věci, to je to nejtěžší a nejhorší, co vás opravdu může potkat. Mě to naštěstí nepotkalo. Já jsem měl kolem sebe a mám kolem sebe lidi, se kterými si můžu na to téma promluvit. Míša, Váška, Janka, ahoj. A to je kouzlo natáčení v přírodě. Já to nebudu stříhat, já to nebudu mazat. Prostě za mnou projel cyklista. Takže je strašně důležité všem těm lidem, kteří jsou okolo vás, poděkovat. A říct jim, jak strašně si vážíte toho, že když vás ten partner pustil k vodě, tak oni byli vlastně ti, kteří ho nahradili. A byli to i vrby, kterým jste se mohli vypovídat. To je strašně důležitý. No a potom už úplně mimo fáze rozchodu přichází hledání nového partnera. Protože nikdo, člověk je tvor sociální, tedy společenský, a nikdo nechce být navěky sám, navěky bez partnera. To už potom jsou různé sexuální odchylky, jako asexualita a tak dále. Lidi, kteří odmítají třeba mít sex a tak dále. Nebo asociálové, kteří se opravdu straní té společnosti. Ale to jsou skutečně odchylky od normálu. Řekněme to takhle. Takže pokud nejste zrovna odchylka od normálu, je fajn založit si třeba na nějaké seznamce nějaký profil
a zkusit hledat dál znova to štěstí. Nebo vyrazit mezi lidi, zase, jak jsem říkal, do nějakého podniku a tak dále. Zkusit prohodit pár slov s někým, kdo se vám třeba líbí, nebo kdo je váš typ. Teď v době koronavirové infekce asi nikam nepůjdete, takže o to já to mám složitější, že já nemám kam jít. A proto jsem vyrazil do lesa. Začíná trochu foukat, to se nedá nic dělat, to je prostě příroda. Takže doufám, že mě slyšíte. No a samozřejmě, co pomáhá na rozchod? Přátelé, co pomáhá na rozchod? Je jídlo. To znamená, cpěte se, předspávejte se, dělejte si dobře tady, dělejte si dobře, aby vám bylo fajn a nemějte z toho absolutně žádné výčitky, protože až přijde ten nový partner a nebo partnerka a oni přijdou, to si můžete být jistí, tak potom začnete třeba cvičit a tak dále. Budete chodit společně třeba cvičit. Společně se dávat do formy a tak dále. Takže těch témat je strašná spousta, jak se po rozchodu dát znova dohromady, dokupy. A teď už bych to asi ukončil. Ne? Takže info o tom, že já a Dáda už nejsme spolu, jste právě dostali. Kdo nesleduje moje sociální sítě, tam jsem to dával, Instagram, Facebook, mrkněte se. A pakliže je opravdu nesledujete a koukáte zrovna náhodou, třeba náhodou, na tohle video, tak teď už to víte. Víte, že jsem free, že jsem single, i když kdo ví?